V dnešním videu jsem šel 10 km proto, abych si koupil nový mikrofon. Možná se to nezdá tak šílený, ale pršelo, byla mi zima a tak dále. Pokud si tohle video bude líbit, nezapomeň dát like a odběr a my jdeme na to. OK, tak už jdu. Měly by to být pak nějakých 10 kilometrů vlastně do toho města. Mám s sebou 1000 a teď je nějakých 13:40 autobus, protože já půjdu do toho města a zpátky pojedu autobusem, protože už to začíná být docela jako brzo tma. To znamená, že ten autobus, který chceme stihnout, je 18:35. To znamená, že na 10 kilometrů mám vlastně nějakých necelých 5 hodin. Necelý 4, což si možná říkáte, že je dost, jo. Nevím, co na to stihnu. Vypádně jedou tam i autobusy dřív a já si myslím, že tak nějak stihnu. Jak můžete vidět, tak poprchávám, nebo tak jako chčije poprchává. Takže doufám, že nezmrznu a vzal jsem si na sobě 2 trika a 1 mikinu. Jdem třeba teďka kilometr od domu, prostě pohoda. Mám peněžence, mám 1000 korun, mikrofon, který teda si vyzvedneme, stojí nějakých 600. Já doufám, že ho naru do baťohu. Jestli ne, tak si koupím na to nějakou tašku a koupím si pak nějaký energiák. Je to nezdraví, ale kámo, dneska jsem naspal 0 hodin. Prostě jsem naspal 0 hodin, byla noc. Jsem trochu unavený. Poslední hodinu ve škole jsme měli přírodopis, byla absolutní mrtka. Jinak vlastně tohle je takový víc výplňový video, protože furt ještě nemám počítač. Protože jsem si objednal nejdřív mikrofon, protože ten si kupuji ze svýho a počítač mám jakoby od mámy. Nejdřív jsem si objednal takový mikrofon, je to tenhle ten, možná a snad jsem nedal nějaký traktor jeblej. Nevadí. Když si pojede traktor, tak vám to natočím. Jinak zatím máme, nevím, jestli tam půjde vidět. Mám 5000 kroků. Jsem si dal, kolik budu mít na konci, podle mě to nebude tak extrémní. A podle mě třeba 25 bychom mohli hitnout. Tak ten traktor jede někde tam, nevím, jestli půjde vidět. Ale jo, jinak to točím všechno na můj telefon za nějaký ty vole 2500, jo, nějaký poko. Tak v popisu budete mít i Discord server, na kterém je přesně jeden člověk, a to jsem já. Mám tam roomky, kde můžete hlasovat o videích, mám tam self-promo roomku. Jinak vlastně, kdyby se ptali, proč tam rovnou nejedu autobusem, tak mi to za prvý přišlo zajímavější na video, že průměrný video o novém mikrofonu je, že to tam prostě unboxne a tak, otestuje a to je jakoby všechno a mně přišlo jakoby cool natočit jakoby i to, jak tam jdu nebo něco takového. A jestli je to sračka, tak mi to napište, ale myslím si, že to jako nebude úplně špatný, pokud to bude dobře sestříhaný. Hej, tam jsou ty srnky na srnci, no co to je, vole. Tak někde přibližně tady bych měl mít 2 kilometr. Každopádně, když se koukneme, kolik mám kroků, 6800. Jo, teď to zaostřilo. Takže beru tak jako odhadově, ale myslím si, že to stačí, jako, že nepotřebuji mít nějaký měřič na to. 14:00, což znamená, že jdu nějakých 5 minut. Na mobilu jsem si nechal zaplet prostě časovač, aby mě to počítalo, protože mě to zajímá. A další kilometr a dost, proč tady nic netočím, je to, že tady prostě nic nejínkáme, je to prostě klasický les. Jdu se napít, že máme 4 kilometry, což je nice. Za chvíli budeme v půlce, točím to fakt jako chvíli. Mě 37 minut teďka jdu. Přestávce teda jdu. Podle mých masivních výpočtů bychom to mohli stihnout do 16:35 dřívejšího autobusu. Čili super. Kráby. Už jsem za obce, za chvíli budu v půlce a začínám promrzát, protože kam ono začalo chcát docela jak svině. OK, hele, jsem asi v půlce cesty, takže teďka nějakých 5 km, zase říkám, je to odhadově. Morálně si nedělám prdel, teďka projeli 4 auta a 1 Tatra, ty vole. Jinak teďka je 14:40, mám 10 000 kroků 800, ty vole, za chvíli. Další 2 km jsem na 7 km. A kam tyhle 2 km jsem dal za nějakých 17 minut. Borci, došel jsem na konec vesnice, teďka to jsou nějaký 3 km do města přes takovou hlavnější silnici. Je tady hodně auta, no. Je tady klid, kam furt tady jezdí auta, ty vole, a teďka se to chvíli klidnilo. Třeba 500 metrů a bude nám zbývat 2 kilometry. To je takový chodníček. Máme oficiálně 8 kilometrů, zbývají nám 2, tady je ten hrozný kopec, vole. Tady je absolutně na píču. Jak jsem řekl, taky dodržu. To je taková loucha, kámo, to je úplně, kámo, taková fluffy tráva. Takhle vypadá ten kopec. On je i tadyhle, jo, ale prostě chápeme se. Vypadá to docela jako hustě, jo. Tráva je úplně
taková úplně zelená, kámo, úplně divná. No nahoře, čili, to je, kámo, super. A tady se začíná dělat nějaký pole, teď to se jdu zpátky na silnici. Horci, kámo, je to tam, jsme tady, tady značka města. No, vezmeme to takovouhle zkratkou. Máme tak nějak 37 max minut na to dojít do jakoby centra města, což je kousek. Původně jsem měl v plánu, že si dám ještě nějakou sváču, tady je to fakt vysoký, by the way. Takže dejte like, odběr a jo. Nic se nemění, budu natáčet Minecraft. Jen kousek, kámo, už jen kousek. Ok, jdem tam. Dobrý den. Pide, ne? Co? Ty má DPD, ne? Nebo zasílkovaná? Jo. Jaký firma? DPD, kurýr. DPD. DPD, tak musím zapnit DPD. Tak, pojď tady. Děkuju. Nashledanou. Vypadá to takhle. Ok, fajn, jsem se dostal do té krabice. A vypadá to takhle. Jo, takže tak. Mňam. Ok, jdem to teda otevřít. Pak vám ukážu, jak mám setup, aby tohle to drželo. Tak jdem to nějak otevřít. Já nechci úplně rozbit, ale budeme muset asi. To na škup, to je bomba. To je bomba, přátelno. Nějaká krabička, tohle dáme bokem, jdeme se podívat, co je v krabičce. Tady bude asi kabel, jo. Prázdný. OK. Hezký mikrofon. Dáme ho bokem a jdeme se podívat, co je ve zbytku krabičky. Asi ten stojánek k tomu. Jo, v tom už pak nic není. Krabičku zaházíme někam do píče. Tady bude ten stojánek na to asi. Tohle vypadá takhle teda. Tady je ten popfiltřík, který je teda... Jo, ale jako nevím, vypadá to takhle. A teďka jdu to nějak připojit telefonu a jdu nějak to. Teď vám ukážu, jaký tady mám setup. Na natáčení tohohle, jo. Takhle to tady vypadá. No ní. Test 1. Takže takhle to zní, teďka udělám nějaký prostě testy zvukový.